Tam dole je spousta místa, prohlásil na konci 50. let americký fyzik Richard Feynman. Příroda přece staví na úrovni atomů a molekul v měřítku nanometrů. Proč by to stejně neměli dělat i lidé? V poslední době se jeho vize pomalu stává skutečností a svět miliardtin metru pro oko neviditelný signalizuje vzrušující změny ve všech oblastech, technikou počínaje a medicínou zdaleka nekonče. Svět v nanoměřítku se stal inspirací také pro pořadatele festivalu Nanopolis, který je součástí mezinárodní studentské soutěže s názvem Ponoření do světa vědy skrze umění. Mládež od 11 do 18 let má pomocí umění vyjádřit fyzikální a chemické procesy nanosvěta. Nechci říct, že by měli studenti zapomenout na vzorečky, ale vzorečky si vygooglujete. Oni, když budou rozumět tomu komplexnímu celému pohledu na tu chemii, jak to mezi sebou funguje, jak ty vlastně atomy mezi sebou přirozeně reagujou a kde to má i v tom praktickém vlastně světě dennodenní spotřeby a dennodenního života, kde to najdou, tak v tomhle kontextu si to vždycky líp zapamatujou určitě. Uskupení Tesla, které má na starost českou část soutěže, se spojováním vědy a umění zabývá už 8 let. Na fakultě Chemicko-technologické univerzity Pardubice pořádají dlouhodobou výstavu umění inspirovaného vědou. Vědci a umělci tu společně hledají srozumitelný jazyk. Estetika, mystifikace a hravost se stávají návodem, jak ukázat současnou vědu na přednáškách ve škole i na vědeckých konferencích. Nyní uskupení Tesla oslovilo vybrané umělce, aby vytvořili příklady prací inspirovaných nanosvětem. Někteří ty autoři byli schopni vlastně připravit takový návody, jak oni mají, jak o tom přemýšleli, jaký postupy volili, jaký materiály volili. Takže je to bezesporu, jako by ten umělec byl v roli toho pedagoga fyziky a chemie trochu. Během série workshopů na Pardubické univerzitě studentky zkoušely techniku elektrospinningu. Elektrické zvlákňování je známé nejméně 100 let, avšak dlouho se nezdálo, že by bylo k něčemu užitečné. Nejprve bylo potřeba vyvinout techniku umožňující nanosvět pozorovat a analyzovat. Na tomto kolovrátku setká nanovlákno. Polymerová vrstva osciluje mezi kladným a záporným nábojem a tvoří tenonká vlákna na papírku, prstu nebo jakémkoliv jiném objektu. Inspirací může být i struktura jednotlivých molekul. Tak v mém případě hrála velkou roli náhoda. Jednak to, že sama jsem ještě vychovávala svý děti, které byly v té době úplně malinkatý, takže jsem se vlastně dennodenně jsem se setkávala s hračkama a potkalo se to vlastně opravdu náhodou s tím, že jsem měla možnost se seznámit s nanotechnologiemi, měla jsem možnost vidět právě, jak vypadá klástr a prostě ke mně přišel tak jako sám nápad, že bych mohla tento klástr z toho 2D převést vlastně do 3D objektu. Prošel tudy i vědec, který se toho objektu chytnul a řekl, že vlastně je to geniální model té vlastní struktury a že to naprosto odpovídá realitě, že opravdu ty molekuly mají taková chapadýlka. Výtvarník Pavel Kopřiva pracoval s estetikou mikroskopových obrazů. Na těchto fotografiích je semeno lilie opředené nanovlákny. Podobně se dnes v lékařství používají nanostruktury jako konstrukce, na nichž se pěstují kmenové buňky, aby vytvořili novou tkáň správného tvaru, nepropouštějící škodlivé látky. Umělci se inspirují novejma technologiemi, ale pravda je, že hodně to bývá v oblasti jakoby matematického softwaru, čili nových médií, kdežto my se snažíme uchopit jedno i druhý. A to my chceme zůstat vlastně v této oblasti zakotvený v té hmotě. Vlastně ty chemické nelineární systémy jsou vlastně všude kolem nás. Mikroskopické obrazy nanosvěta využila také výtvarnice Linda Čihařová. Náhodné objevování povědomých tvarů ji inspirovalo k boudníkovskému hledání konkrétního obrazu v abstrakci. Vytvořila program, jehož pomocí si divák může skryté obrazy sám objevovat. Leška asi tady měla zase nějakýho ptáka nebo něco takového, takže si takhle objevujete si tu její fantazii.
Na Nové scéně Národního divadla v Praze právě probíhá další část festivalu Nanopolis. Instalace Pavla Korunky vychází z poznatku, že ze součtu 3 základních barev, červené, modré a zelené, vzniká bílá. V tomto případě se světlo 3 barevných sloupů sčítá u paty schodiště. Světelná instalace Jakuba Nepraše Louka připomíná schémata chemické nebo molekulární soustavy. Každý kámen představuje neprůhledný filtr, transformátor, který přijímá symbolické hodnoty, přetváří je a posílá svému sousedovi v pozměněné podobě. Z pohledu vědce lze instalaci vnímat jako nekonečný pohyb atomů kolem místa dynamické rovnováhy ve struktuře molekul, jejich vzájemné vztahy a interakce. Prostě nanoprostor. Je to prostor, který v reálném životě nevidíme, kam se vy můžete podívat jenom skrze nějaký přístroje. Proto vlastně i ta podesta je instalovaná tak, že koukáte přes různý kukátka. My ten svět odhalujeme přes ty mikroskopy atomárních sil a podobně. V mezipatře můžeme nahlédnout do různých stránek nanosvěta. Najdeme tu mapy, fantazie, skryté světy, exploze i manuály. Jan Smetana například dodal praktický návod, jak vyrobit západ slunce. Na monitoru vidíme záznam jeho přemýšlení o problému, od průvodce anatomii oka až po vyřezávání koleček. Jeho kolega Ladislav Plíhal zase pracoval s výbušninami. Práce, kterou zde vystavuji, tak vlastně má původ v mé diplomové práci, kde jsem se zabýval výbuchama, zabýval jsem se střetem energií, které se navzájem ovlivňují a vytváří nové struktury. Zajímalo mě, jak to funguje v tom materiálu, speciálně v oceli, ale náhodou jsem zjistil, že teda i výbuchama vznikají nanočástice. Návštěvník Nové scény cestou po schodech míjí výjevy z nanosvěta. Litevská umělkyně Bartkevičiūtė využívá organických barviv a pigmentů, které absorbují UV záření a vyzařují světlo ve viditelné části spektra. Výsledkem je zářící kaskáda fotochemických reakcí, které otevírají nové rozměry prostoru opticky aktivních molekul. Kompozice Czech Nano Family obsahuje skrytou informaci holografické mikročástice připodobnitelnou ke kódu DNA lidského organismu. To se jmenuje Krajina obecná a je to inspirované vlastně nejnovější technologií AFM, což je skenování povrchu jako v mikroskopickém a nanoměřítku, který je ovšem trojrozměrný. Pro mě je důležité, aby se vlastně setřelo to měřítko, aby si lidi uvědomili, že ty formy se objevují od nejnižšího měřítka do toho nejvyššího a vlastně ty systémy se opakují. Tyto objekty jsou vytvořené pomocí elektrospinningu, onoho elektropředení, které zkoušely studentky v Pardubicích a které jako první na světě dovedl k funkční dokonalosti český vědec profesor Jirzák z Technické univerzity v Liberci. Výtvarník Jan Nálepa, inspirován návštěvou synchrotronu v Grenoblu, pracuje s estetizací vědeckých dat. Světlem vytvářená iluze tvaru, hmoty a prostoru simuluje halucinační stavy člověka napadeného virem ptačí chřipky. Ten tvar vychází částečně z molekul a vlastně ze uskupení atomů, takže je to vlastně taková, jakoby, proto to má takový blobový tvar nebo vlastně takovou jakoby atomární strukturu. Druhé video Jana Nálepy Imprint se zabývá tématem fosilifikace a mumifikace. Zobrazuje fiktivní procesy, jimiž živočich projde od chvíle, kdy ho zastihne smrt, do okamžiku, kdy je objeven lidmi, kteří ho podrobí vědeckému zkoumání.
Ke znázornění principů nanosvěta lze ale použít i klasické výtvarné techniky. Jeden byt Jaroslava Jebavého je kolečko vysekané z autorových starých katalogů, kreseb a ilustrací. Nanosvět lze také pojmout jako dobrodružný nanokomiks. Na Nové scéně se odehrálo i chemické divadlo. To představení je samo o sobě unikátní fúzí tance, hudby a fyzikálně-chemických experimentů. Má 3 části a v té první přicházejí na scénu chemici a vlastně těm divákům zprostředkovávají to, co chemik vidí v baru. To, jak molekuly dokáží generovat světlo, jak ho dokáží uchovávat a také, jak chemické reakce můžeme světlem iniciovat. Ani jednou žádný umělec neprezentoval na prknech tohoto divadla Schrödingerovu rovnici. Nějakým způsobem chceme vyřešit Schrödingerovu rovnici. No, to je jednoduché i na divadle. Chviličku to bude trvat, než se spustí ano a už nám to počítá. Už to jde. Člověk se odedávna snaží přírodě nahlížet do karet, jenže s nanotechnologií získává způsob, jak ovlivňovat nejen její děje, ale i stavební prvky. Veškerá budoucnost lidstva tak nejspíš tkví ve světě 10⁻⁹. Já si myslím, že budoucnost je úplně všude, nejenom v nanosvětě, ale i v makrosvětě. A že opravdu všude kolem nás se děje spousta věcí. A to na nejenom další rozměr, který nám umožňuje vidět, co jsme předtím nemohli vidět. A těch rozměrů je tady mnohem víc. Je to v podstatě taková ochutnávka toho, co nás ještě čeká. Revoluce nanotechnologií, které nám umožní ovládat nejen svět, ale i nás samé pomocí maličkatých zařízení, které se potenciálně dokážou sami rozmnožovat a přeměňovat, zcela jistě ovlivní nejen praktickou stránku života, ale i filozofii. Je lidský organismus ovládaný nanostroji stále ještě člověk? V příštích 100 letech uvidíme. Nezbývá než soutěžícím studentům i zbytku lidstva popřát příjemnou jízdu.